Co pak to tu má? Já se trápím neustálým hladem. To je můj problém zásadní. Trmácet se hustým lesem. Pro kus švance k snědení. Tak mě prosím račte chápat, když se chystám na oběd. Nemůže mi nikdo vyčítat chuť, když mám pod nosem oběť. Tak nedělej mi na schvály a konečně už postůj. Ano, ano, budou z tebe skvělý toasty, je na čase prostříct stůl. Nejvyšší čas prostříct stůl. Moje řeč. Tak nedělej na schvály. A konečně už postůj. Tak vidíš. Bylo to jen otázka času. Ne,